semafor. Pravá 5. Pravá 5 to. Brzda, brzda, levá 5. Do brzda, pravá 6. Do levé 6. To 50, levá 9, to pravá 9, sto, brzda levá 5, to brzda levá 4, sto, brzda, brzda levá 5, a brzda, brzda, kruháč. Brzda levá 5. Pravá 6. Do levé 6. 100. Brzda levá 9. Pravá 9. Sto. Do brzda levá 4. Sto. A brzda, brzda levá 5. A jde ven.